Já si myslím, že to není hrdost, že je to takové uspokojení z toho, co člověk celý život dělá. A děláme to asi dobře, protože opravdu ty výsledky jsou takové, že jsme opravdu největší univerzální kooperant v Evropě. A naši partneři jsou firmy, které jsou na prvním, pátém místě na světě ve svém předmětu činnosti. Uděláme prohlídku závodu Agrostroj Peřimov, ale musíme se vrátit do roku 1896, kdy firma byla založena. To znamená, že v loni jsme slavili 120. výročí fungování firmy Agrostroj. V roce 1997 jsem vstoupil svým podílem do Agrostroje Peřimov. V podstatě firma byla před bankrotem, tržby byly 500 milionů. A v současné době máme tržby 11x větší, to má je 1100%, a nárůst zaměstnanců pouze 100%. Takže ta produktivita se zvýšila v podstatě 10x. Dneska máme 24 partnerů, například John Deere, Klas, DAF, Scania, Volvo, nákladní auta, autobusy, zemědělská technika, stavební stroje, komunální technika, manipulační technika. Máme tady benzinovou pumpu, máme tady tankování CNG, máme tady myčku pro naše kamiony a dílnu, to znamená, že abychom byli soběstační a naše kamiony, které jezdí po celé Evropě, byly stále čisté. Vedle mě tady kráčí Tomas, třetí generace, předpokládám, že bude ve vedení Agrostroje a možná generální ředitel, uvidíme, jo, jak se bude snažit. Předpoklady má, takže čas ukáže. Už ho přemýšlím, jak, kdy budu velký, jak to budu řídit, pokud to teda převezmu. Tak hotovo, je to takový... Taková výzva, ne? V průběhu 17 let Agrostroj Peřimov postavil nejmodernější haly v Evropské unii, a tyto haly odpovídají ploše zhruba 4,5 násobku Václavského náměstí. Já si myslím, že to, co vidíme tady kolem sebe, stálo za to se tomu věnovat 20 let. A věřím tomu, že Agrostroj Peřimov ještě neřekl poslední slovo. Já říkal pan Neruda, vším, čím jsem byl, byl jsem rád a mám radost ze života každý den. Ha ha ha.